Radiožurnál zprávy. Je pátek 13. prosince 2012, u zpráv vás vítá Robert Rottweiler. Dálnice D1 se potýká s obrovským problémem řidičů kamionů, kteří nedodržují pravidla silničního provozu a tak ohrožují nejen sebe, ale i ostatní řidiče. My máme právě na D1 kolegu Ivana Asfalta, který nám podá o situaci podrobnější informace. Dobrý den, právě stojím na dálnici D1 ve směru na Prahu a mohu vám potvrdit, že řidiči kamionu si opravdu dělají, co chtějí. Nedodržují maximální povolenou rychlost, přejíždějí z pruhu do pruhu, jak se jim zlíbí, dokonce jezdí v odstavném pruhu, ve kterém právě stojím. Je to opravdu neuvěřitelné. Tak pojďme dál. Za 8 dní nastane konec světa. Alespoň to tvrdí májský kalendář a miliony lidí po celém světě. Je nespočet teorií, které popisují, jak tento konec světa bude probíhat. Některé mluví o tání ledovců a potopě, jiné o jaderné válce a některé o pádu asteroidu, což je podle vědců nejméně pravděpodobná varianta, protože asteroid o takové velikosti by už zaznamenali. Nyní se spojíme s mým kolegou Mirkem Ohnivým, který nám přiblíží teorii pádu meteoritu. Dobrý den ze Štefánikovy hvězdárny v Praze, kde s několika odborníky sledují oblohu a mohu vám potvrdit, že v blízkosti naší planety se nenachází žádný asteroid nebo jiné těleso, které by mohlo ohrozit život na Zemi. Nyní pouze vidíme ukaz, kterému my laici říkáme padající hvězda, ale to je vcelku běžné. Není se opravdu čeho bát. Odborníci mě ujišťovali, že nám... Tak to bude z dnešních zpráv raději vše. A teď si pustíme hit letošního léta, píseň, která se na prvním místě v hitparádě držela neuvěřitelných 50 týdnů. Je tady Michal Vorek a jsem jiný. Zpívám si písničku a v ruce držím skleničku, ve které já mám černý čaj. Sedím si na pohovce a dívám se na sportovce, no to je skoro jako pravý ráj. Ty svalnaté postavy dělají mi obavy, že nikdy... Ty vole, já nechápu, jak se ten Vorek může někomu líbit. Do prdele, já mám zapnutý mikrofon. Příšerně líný, já chci jen pořád šrát.